Nové klientské centrum otevřela společnost All Risk v Českém Krumlově. Poskytujeme komplexní finanční poradenství, včetně dlouhodobého plánování a servisu pro své klienty. Mít všechna rizika pod kontrolou, to je motto společnosti. All Risk nabízí všechny druhy pojištění, realitní služby a především špičkový klientský servis. Nejenom, že prodáváme standardní produkty jednotlivých pojišťoven, ale máme i svoje vlastní produkty, které vlastně zasahují do jednotlivých součástí života a krytí rizik. Společnost vznikla před 12 lety a poskytuje služby už víc jak 100 000 klientů. Už od narození až víceméně do stáří ten člověk je pro nás partnerem. Pobočka se slavnostně otevřela v neděli 24. května. Za Český Krumlov v pásku přestřihl starosta města Dalibor Carda. Návštěvníci si mohli prohlédnout nové prostory, videa o historii All Risku a připravený byl i zábavný program pro děti. Pro zákazníky je nová pobočka v Krumlově otevřená od 25. května, každý pracovní den od 9 do 19 hodin a v sobotu od 9 do 1. Velmi rádi se s vámi potkáme na naší nové adrese v Českém Krumlově na Urbinské 183.